R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Roland zachraňuje situaci. Připrav se, Béďo, jedem. Musíme dodělat opravy na chatě pana Okurky. Přijedou za ním kamarádi, takže to musí mít dnes hotové. Opravím zahradní vrátka a přivezu je tam. Dobře, Týno, uvidíme se pak. Dokážem to opravit? Jasně dokážem. No, snad. Napřed, Béďo, uklidíš pořádně zahradu. Jasně, Bořku. Já vyspáruju tady tu zítku. Co to je vyspárovat? Víš, Luďo, když se začne malta mezi cihlami drolit, přesně takhle, musí se tam dát nová. Mám ti tedy namíchat trochu malty, Bořku? Nemusíš, Julčo. Na tohle mi stačí to, co mám namícháno. Tak dobře. Spárování máme hotové. Luďo, ty teď můžeš pomoct Béďovi. Dobře. Pojď se mnou, Julčo. Uvnitř bude práce pro tebe. Prima. Tak, musím dát dohromady tenhle starý krb. Ale nejdřív vyklidíme to smetí. Au! Nestalo se ti nic? Ne, ale tam uvnitř je něco pichlavého. Vrátka jsou pěkně natřená. Bezva, a teď je dovezeme na chatu. Ne tak rychle, Maxi. Ještě potřebujeme nějaké panty. Můžeš mě teď dovést do obchodu? Dobře, Týno. Zatím, Rolande. Ahoj, Rolande. Ahoj, Maxi. Koukněte se všichni, našli jsme Ježka. On spí, Bosku? Ano, řekl bych, že teď přezimuje. Co je? To přezimování? To znamená, že některá zvířátka spí celou zimu. Je důležité, aby se neprobudil. Ale co budeme s tím Ježkem dělat? No, zpátky do krbu ho dát nemůžeme. Myslím, že ho raději zavezeme na dvorek. Týna si s ním poradí. Zahradu jsme uklidili. Můžu vést toho Ježka na přední lžíci. To je nápad, Béďo. Tak, a buď hodně opatrný, ano? Nesmíš ho probudit? Jasně, Bořku. Zatím ahoj. Rolande, kde je Týna? Právě teď odjela s Maxem do obchodu. Do obchodu? Bezva. To je moje oblíbené místo. Pojedu jim pomoct. Aha, já málem zapomněl. Co je? Našli jsme přezimujícího Ježka v chatě pana Okurky. Bude spát celou zimu. Bořek říká, že ho nikdo nesmí probudit. Já, jasně. Já vím co. Zaspívám ti u kolébavku. Hájej, dádej, Ježečku náš, hájej, dádej, celý zimní čas. Aha.
Tiše, Micko. Nesmíš toho ježka probudit. Ahoj, Rolande. Kde je Týna? Můžu jí pomoct dovést na chatu ty vrátka? Právě odjela do obchodu, pane Okurko. O, aha, nechala tě to tu hlídat, viď? No, ano, ano, hlídám to tu. Týna se vrátí a co nevidět? No, nic se neděje, můžu se zastavit později. Díky, Rolande. S Bohem! S Bohem! Tiše, Micko, řekl jsem ti, neprobuď toho ježka. Tohle ne, buďte sticha. Ticho, ne, buďte sticha, nesmíte toho ježka probudit. Říkám vám, přestaňte, no tak stište se. Raději půjdu sehnat pana Okurku. Pomoc! Pane Okurko, zastavte! O, ahoj, Rolande, co pak se děje? Pojeďte honem, Azor a Micka obracejí celý dvůr vzhůru nohama. Azor? Ale ten je na vleku. O. Takhle toho ježka probudí. Ježka, to se nesmí stát. Pojeďte za mnou. Azore, přestaň. Bude lepší, když si vlezeš na vlek. Ježek se naštěstí neprobudil. Ano, ale podívej na ten nepořádek. Radši to tu uklidím, než se vrátí Týna. Už je tu zase pěkně uklizeno. Díky, pane Okurko. Ahoj, Vespolek. Ahoj. Týno, jenom jsem zaskočil, víte, jen se podívat, jak jste pokročila s prací. Vrátka jsou hotová. Právě jsem k ním koupila panty. Jestli chcete, můžu vás k té chatě svést. Ah, to je milé. Jen si vezmu ty vrátka. Všechno v pořádku, Rolande? Nevzbudili jste ježka? Oh, jasně, že ne, Bejo. Ježek je v pohodě. Až na to, že jsem o něm zapomněl říct Týně. S Bohem všichni. Týno, já jsem ti... Jejda pozdě. Je pryč. Vy dva, pojďme si zahrát fotbal. Já půjdu do branky. Co? Maxi, stůj! V té krabici spí ježek. Snad nechcete nechat toho malého chlapíka na zemi. Ještě se mu něco může stát. To radši ani neříkej. Dám ho na bezpečnější místo. Dám tě sem, ježečku. Tady budeš v bezpečí. Už to máme skoro hotové. Ještě zahradní vrátka. Ahoj, Božku. Právě včas. Tak, teď jsme hotoví. Co tomu říkáte, pane Okurko? Vypadá to skvěle. A ta vrátka jsou perfektní, Týno. Díky, Božku. Děkuju vám všem. Mimochodem, Týno, co ten ježek? Jakého ježka myslíš? Pro pána. Hajejda, dej ježečku náš, hajejda, dej celý zimní čas. Nazdárek, vy dva. Co ježek? Je v pořádku? Je v pohodě, podívej. Hoho, ano, jeden ježek tvrdě spící. A podívej, jeden válec taky tvrdě spí. Myslíš, že Roland taky přezimuje, Božku? Ne, Julčo, je jen moc unavený. Nenapadá mě z čeho. Dneska přece neměl nic těžkého na práci.
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.